OK, takže já vítám tady toho dalšího videa a na začátek chci jenom něco říct. První věc, chci se omluvit, že tady to měl být vánoční tag, ale trošku se to zvrtlo v takový pornovlog, nevím jak to přesně nazvat, ale je to ultra vtipný, tak jsem se rozhodl, že to vydám. Právě to takhle edituju. Snažím se to editovat co nejvíc to půjde, protože už je 11 hodin a 13 minut. A další věc, za kterou si chci omluvit, že konec je useklej, protože došlo místo na kartě a prostě se mi to katlo, aniž bez toho, že bych si to všim, takže prostě tam je. Čtvrtka toho videa chybí. Za to se vám chci omluvit a užijte si video. Woo! Já mi jeli ty vole, já chci ještě do Mebelixu do prdele. Já nevím, co se tady platil těch 5 litrů do prdele, určitě ne, na to, že nebudu čekat, kámo. Pojď už jedem, ty vole. Jdem, vole, na to. No, myslíš, že nebudu čekat, vole, jako nějakým debilním 5 litrů, co tady za to platil za natáčení? Wow, takže čus, já vítám u dalšího videa a tady to video je takový vánoční tag a mám tady Daniel z TV Twix. Čau, jsem zapatřený, je to v pohodě. Říkal jsem ti, neříkej to nahlas, vole. Chci, aby jsme vypadali, že jsme kamarádi, kurva. Yeah, on to taky vypadá, on to v tom videu bude vypadat, my jsme úplně blbý. Ale takže já jsem psal vlastně status na Facebook, abyste mi tam dávali nějaké otázky a taky jste uhodli, že to budu natáčet s Danem. Takže myslím, že můžeme začít těma otázkama. Dělej, vrcej to do mě, jo. Kdy jsi přestal věřit na Ježíška? Já jsem přestal věřit na Ježíška asi v 9 letech, když jsem šel kupovat mámu dárek. Ona vyber si dárek, já to pošlu Ježíškovi, aby ti ho dal. A říkám, jo, aha, dobrý, no. Pak jsem kámo prohledával sklep a nejenom ten dárek tam říkám, jasný, Ježíškovi, vole. Kámo, jo, včera jsem nějak zjistil, že Ježíšek neexistuje, protože teď konce, jak byly ty Vánoce, že jo, tak já jsem si chtěl sejít sám se sebou samozřejmě. A no a právě pak jsem jakoby zavřel, že jo, oči a vždycky jsem slyšel jaký zvonění a nevím, z rádia, ale kámo, právě teď konce tady žádný zvonění nešlo. Dárky v prdele, nic jsem nenašel pod sloupama, no a od té doby se to nevěřím. Další otázka, co si přeješ k letošním Vánocům? A já jsem takový, jako jak jsem starší, víc, tak já spíš neřeším, co asi přeju k Vánocům, ale já spíš, abych zajistil nějaký dárky třeba pro matku nebo pro jeho frajera. No, to mu tak budem věřit, ty jo. Nekaž mi to, jak chce být za hodnýho kluka. Jinak jako Vánoc jsem si přeju vlastně ty softboxový setle, protože ten můj LED panel na to moc nestačí. Já nepřeju vůbec nic, že mám všechno, co jsem si vždycky přál, kámo. Rozmazlenej zmrt to je. Není, kámo, všechno jsem si musel vydělat, všechno jsem chtěl, jsem si koupil a všechno, co nechci, si nekoupil. Jsou lidi, kteří říkají, ty vole, já bych chtěl auto, ty vole, bych chtěl, kámo, zájezd na Havaj, kámo, čemu? Čemu ty vole? No to máš kámo jenom vzpomínku, víš co, vzpomínka, si... vole, mrdne se do hlavy, máš otřes mozku a vzpomínku máš prdeli, vole. Auto máš na vždycky, vole. Já, kámo, tak jsou věci, které člověk prostě nepotřebuje nebo zrovna nechce, víš co, takže kámo, nic si nepřeju, všechno mám. Jak slavíte Vánoce? Tak my slavíme Vánoce tak, že ráno vstanu, kolem 6.5. hodiny večer si dáme jakože dárek matce a jímu přítelovi a pak jedeme vlastně... Tomu kaprovi nic nedá? Tomu kaprovi, víš co, toho tam nemáme, ten čeká u tety. Pak jedeme kámo prostě k tetě, vlastně kde je teta, strejda, sestřenice, další sestřenice, ještě nějaký takovýhle lidičky a tam se to rozjede. Rodina co... písku, ta je docela dost obsáhlá. To je dost obsáhlá teda, to jo, ty vole. A prostě tam si večeří a takovýhle po večeři se jdou rozdat dárky, ty vole, a pak jsem překvapený, že vůbec nevím, že jsem si koupil ponožky a oni tam jsou, víš co, a dělám, že Ježíšek jak mi přines ponožky, víc co. Ha, já po pokoji hře, ty vole, Ježíšek mi přines ponožky. No já vůbec, vole, se svýma sloupama tady doma, si tady ozdobím jeden. No tady on nejpůjde pod těma sloupama, opět takhle v tom klubíčku. Ježíšku, a takhle se houpu. Ježíšku, přijď prosím, Ježíšku. Já, ale bez keců, já to asi slavit nebudu, že? Rodiče byli hořký, že jsem nechtěl smazat to video, jak jsme byli v tom rádiu. Gerel tam pokřikoval na nějaký báby nebo co. Hej, držu mu! No, to si nějak nelíbilo, takže... Prej nemám chodit, dokud to nebude smazaný, tak jsem tam nahrál ještě po druhý, ať si to mám a ty na příští rok. Ať ty to máš na příští rok. Předplatný. Kámo, mazat to rozhodně nebudu, tyvo, to dalo tolik práce. Držíš tradici na zlatý prasátko? Kámo, já ráno stanu se na žerok hovado, takže ne, nedržím. Je hovado. Tak hovado. Já slavím se svýma sloupama, kdy kam? Ty sloupy to tady zabíjej. Co si přeješ tou sloupou? Já nevím, vole, jak nejíst, ty vole, já už teď nevím kam, mám oběd o půlnoci, takže já držím zlatý prasy, jak se jmenuje už teď. Celoročně, vole. Celoročně, no. To je naše kameramanka tady, jo, takže. Vidíte, jak to vypadá? Už je tady, když natáčíme u Dennyho, tak on má tady sice světla, ale nemá kameramanku. Měl jsem si pozval kameramanku, pozval jsem si tam, vole, producenta hudebního, který tam ten týkán skládá, vole. Vypisuje se nějaký hovna, co je. Kámo, co to je do píči? Co? Co to máš? Co to je za mrtku? No prdele. Jo, to není to o toho tvarohu, že jsi někde opřel? Asi, vole. Asi to
Hej, musíme říct, co tady, proč měl na triku jogurt? Nevím, to je název jogurt. Víte, jak jsem mluvil o té kameramatě, která tam, ona úplně jakože skoro polonoha, víte co, ona tady slíká, ty vole, dělá nám tady chutě. Na rovinu je nahá, není polonoha. Dobře, je nahá, dobrý. A prostě jak jsem jí viděl, tak už jsou ústříko až na to triko, ty vole, takže tady mrtká jak hovar. Tak to šlo hore. To šlo hore, raz, dva, vole. Ta se mnou sně, protože ví, o čem mluvíme, vole. Ale o čem to máš? Ví, o koho, ne? Ne. Ty vole. To ne právě. Bacha, aby se to neobjevilo někde jinde, ty vole. Ty vole, prosím tě, oblíkni se, kuro, oblíkni se, já už to tady nedávám prostě. Dáme záběr do záru na kameramanku. Hej, teď já musím udělat záběr, musím se tady slíknout, nebo my tam dáme cenzury. A prodlouže to máš na zem. Dobrý, tak už držu mu. Tak a vypínáš. A vypínáme, a vypínáme. A pryč, vole. Kam tak už se utřít tu mrtku jedem. Mám na koze, tyve, pod bradavkou. Kámo, jak se tam mohl mít, ty vole. Já jsem byl ten, který je tak prase, takové knedlíky v posteli, ty vole. On žere tvárok a já ho mám na triku, vole. To jsem asi takhle chodila. Kámo, koukám, že z toho Christmas tagu se stal vlog, prostě. Porno vlog, ty vole. Porno Christmas vlog. Porno Christmas. Kámo, takhle to pojmenuješ, jo? Je to jasný. Porno Christmas vlog se stalo. Nebo my tam dáme tvoje napolnají fotky, jsme včera posílali, co tě nezvedne. No a teď to zase přijde. A kámo, použijem na miniaturu, nesmíš tam dát na její fotky. Ty se slíkneš, my tě fotíme, ale my to nebo nikomu posílat. Nebo my to tam dáme, my tam dáme cenzuru, slibujem. My to dáme na miniaturu, to nejde zvětšit. Dobře, tak se domluvíme na ceně a já ti takovou fotku pošlu. Jo? Paráda, za kolej. Kolik dáš? Kámo, podívej se na ní, víc, tak to není moc drahý. 99%, ale on jí prodává nemoj. Ale už tam mlátí producenta. Co by si dělal, kdyby byl pod stromek dárek, v něm by byla krabice od MacBooku a v něm by byly ponožky? Moji odpověď znáš. Reklamoval bych to, vole. iStyle. Šel bych do iStyle, prosím vás, já jsem si tady koupil k Vánocům prostě MacBook, podívejte se na to, a to otevřu. Tady je sice záruční list, jo, ponožky, dva kusy. Dva prostě kusy. Tam byly prostě ponožky, víš co? Dva písy. No právě, jediný to jít reklamovat a dostat novej. Jo. A pozor, MacBook. Máš ponožky i ten MacBook. Aj ponožky, čup. Aj sax, vole. A to se kurva vyplatí. To se kurva vyplatí. Jak by řekl Horstvu. Horste! Já už se přibávám jak Horst spousty, vole. Co budeš dělat, když uvidíš všechny ty dárky? Poseru se, vole, co mám se dělat? Budu mít sračka govaru, protože jsem celý den nežral. Já žádný mít dárky nebudu, já budu pod mostem, vole. Maminko, proč mi tam nechal? Možná tě pozvu těm sloupům. Těm sloupům. Tady budeme oba dva u toho sloupu a oba dva tak a takhle se tam budem. Ježíšku, Ježíšku. Kde seš, nevíči? Ještě potřebujeme. Ty svině bílá, kde seš? Je bílá. Já nevím, jak vypadá Ježíšek, vole. Kam je zlatý, vole. Ježíšek je zlatý. Tak jo, paráda, ty vole. Napište do komentáře, jakou barvu má Ježíšek. Jo.